první letošní derby bude hodnotit Lukáš Anděl. Tak Lukáši, jak bys hodnotil první letošní derby? Tak já si myslím, že to bylo hodně náročný a tak nějak jsem čekal, protože už jsem předtím s nima hrál hodněkrát, takže vím, co od nich čekat a byl to urputnej, prostě klasický derby a urputnej hokej a rozhodl jeden gól a jsme rádi, že jsme porazili a jsem rád, že prostě fakt ta výhra byla a o to je to lepší. Skóre si otevřel vlastně hnedka v první minutě, byl to ten vstup do utkání, jaký jste si představovali? Tak určitě v každém utkání je ten vstup důležitý a to, že to vyšlo i na mě, tak jsem byl jedině rád, že mi to za mě tak spadlo a já jsem se na ten zápas strašně moc těšil, takže jsem rád, že to tam padlo a že jsme ji vyhráli, takže spokojenost obrovská. Ty jsi odchovanec Dukly, jaký to byl návrat pro tebe naskočit do prvního utkání zrovna proti Třebíči, na ledě Třebíče? Tak jak říkám, já jsem se strašně moc těšil, já jsem už asi tak 3 dny zpátky jsem se to dozvěděl, takže já jsem se těšil, že si zahraju zpátky doma a jsem rád, že to taky vyšlo výherně a na ledě Třebíče, takže o to je to sladší. Poslední otázka, zeptal bych se na diváckou kulisu, která byla dneska opět výborná, z Jihlavy přijelo značné množství fanoušků, tak byl to taky ten hnací motor za tím vítězstvím? Tak samozřejmě, ty hraje se to pro lidi ten hokej a dneska jich přišlo dost a z naší strany jich tam přijelo taky hodně, takže za to jsme strašně moc rádi a díky nim jsme i vlastně bojovali až do poslední chvíle a urvali jsme to takhle těsně, ale 3 body jsou důležitý. Jo, díky moc, otázky. Já se možná ještě zeptám, že se to bude řešit, jestli budete hrát ještě v dalších zápasech, vy asi osobně zatím nevíte, co bude dál. Samozřejmě je to v řešení a momentálně nevím, je to na dohodě klubu mezi sebou a momentálně jsem se tady zahrál teďka zápas a uvidím, čekám na telefon, co bude dál a jak se rozhodnou, je na nich. Pravděpodobně, kdyby člověk nedostal šanci v extralize, tak si rád zahraje jinde, asi je to tak, nebo? Tak samozřejmě, že pro hráče je lepší, když hraje a nečeká na svoji šanci někde na tribuně a já jsem se strašně za to rád, že Jihlava mi dala tu šanci a že jsem se jí mohl zahrát a fakt jsem za to rád a doufám, že to nebylo naposled. Tak jo, díky moc. Děkuji.